Já bych to zkrátil, ale někdo by myslel, on už ten Tomáštík utekl, že pojedeme po 2 minutách, já bych ho zabil na to. Tak, 52 a poslední pohárové auto přivádí na startovní rampu Martin Mokl s Václavem Vortlem. Takhle bude mít výhodu takzvaného breakballu, že bude mít ty časy před sebou vždycky a podle toho se to budeme odvíjet celý potom. Thank you.
Pěkně sehrané za sebou a tady to určitě je lepší výsledek, protože o necelou půl minutku za Radkem Hůlou uvidíme, jak se ty souboje budou